Dobrý den. Já začnu trošku provokativní otázkou. Je vaše recepce spíš concierge, který je tam pro lidi, pro hosty, pro to, aby zlepšili jejich zkušenost? A nebo je to spíš taková vrátnice, která má zajistit, aby se do budovy nedostali ti, kteří nemají? Já jsem před Sherry jsem pracoval jako 10 let nebo 12 let jako UX designér a tímto děkuju teda Nealovi za to, že udělal představu té profesi, protože asi poprvé v životě nemusím vysvětlovat, co to vlastně je. A jako UX designér jsem sdílel jednu posedlost se všemi svými kolegy a to byla posedlost prvním dojmem, posedlost první experience. A když jsem se potom začal věnovat nebo vstoupil do oboru komerčních budov, tak mě nepřestalo překvapovat a doteď nepřestalo překvapovat, jak vlastně moc je první zkušenost hostů podceňována, jak moc se na ní nedbá, jak moc vlastně většina recepcí, hlavní rolí většiny recepcí je vyplnit papírový formulář, který navíc ještě velmi často je v rozporu s GDPR a se zásadami ochrany osobních údajů. A přitom právě recepce je to, co vytváří a tvoří hlavní dojem hosta z návštěvy. Je to proto, že je první. Je to proto, že ten první dojem, který vzniká, se potom přenáší do zbytku té návštěvy, toho jednání, schůzky, pro kterou tam ten host chodí. Za chvíli si povíme proč. A je to i proto, že recepce je poslední. To znamená, že ovlivňuje tu vzpomínku, kterou si host do hlavy ukládá. Všechny tyhle 3 mechanismy, pojďme se na ně postupně podívat. Je obecně známá věc, že první dojem vzniká velmi rychle. Obvykle se uvádí, že to trvá přibližně 7 vteřin. Co je ale mnohem zajímavější, je, jak vzniká. Slyšel někdo v sále o teorii ještěrčího, opičího a racionálního mozku? Můžete prosím zvednout ruku, pokud tady vidím několik rukou. Je to poměrně zajímavý model fungování mozku, který říká, že všichni máme v sobě v podstatě 3 nezávislý mozkový systémy, které se vyvíjely s evolucí postupně. A ten ještěrčí mozek je zodpovědný za věci jako teritorialita, instinkty, reflexy. Je to ta část mozku, která, když si vedle vás sednul kolega, pokud sedíte vedle neznámého člověka, narušil vaši osobní zónu, tak vlastně zareagovala a poslala tělu nějaký signál nekomfortu. To je ten ještěrčí, potom je ten opičí mozek, který se vyvíjel o 200-300 milionů let později. A tenhle ten mozek má na starosti zpracování emocí. A v momentě, kdy vstupujeme, a to je právě ten mozek, který vytváří první dojem. 3. vrstva mozku je ten racionální a ten se vlastně v situaci, kdy host vstoupí do budovy, navelí se na něj spousta různých podnětů, vůbec nedostane ke slovu. Proto právě ten první dojem vzniká tak rychle a vzniká emocí. Já bych rád ukázal krátkou ukázku instalace, která má za cíl právě útočit na ty emoce. Je to recepce v Research and Development centru v Soulu, poměrně nedávná. A je to krásný příklad toho, je to příklad toho, jak je možné útočit právě působit na emoce. Můžeme diskutovat, jestli zrovna emoce toho, že vstupujete do rozbouřených vod, je to, co chcete ve svých hostech vyvolávat. Tady já osobně úplně tuhletu myšlenku nepodporuji, ale ten záměr zatím je jasný. Jo? Je to o tom, aby ta recepce byla zapamatovatelná, aby ten zážitek byl zapamatovatelný, tak je třeba pracovat s emocemi, nikoliv s ráciem. Co je ten první dojem, který vzniká tímhletím způsobem, tak je zajímavé, že on má tendenci se prolínat a přelévat i do další části té zkušenosti. Tomu mechanismu se říká konfirmační zkreslení. Je to něco, je to vlastně přirozená tendence mozku si z podnětů kolem nás vybírat ty, které utvrzují to, co už jsme věděli, nebo dojem, ke kterému jsme došli. A naopak dávat menší váhu těm, které neodpovídají našemu názoru nebo našemu prvotnímu dojmu. To neznamená, že bychom ten názor nemohli změnit. Vy, když jste vstoupili tady do budovy, tak jste si během prvních, aniž byste o tom museli přemýšlet, tak během prvních několika vteřin jste si udělali očekávání ohledně toho, jak vlastně celá konference bude. To očekávání a dojem vzniknul naprosto podvědomě
A samozřejmě váš mozek zpracuje všechny informace, kdyby vás nezaujaly tolky, nebo když by váš špatné pohoštění, ten názor můžete změnit, ale budete mít větší tendenci se ho držet, nebo existuje tam přirozená inklinace mozku ten dojem držet. Tohle je mimochodem důvod, proč si lidé s různými názory spolu mohou diskutovat, racionálně se přesvědčovat a přesto se velmi často nedohodnou, jak asi znáte ze světa kolem sebe. A v momentě, kdy host prochází recepcí a odchází, tak tohle je taky nesmírně zajímavý moment. Je to zajímavý moment proto, že náš mozek si celý dojem ukládá do paměti, ale neukládá si ho jako otisk fotografie, to by nedokázalo, těch podnětů je příliš. Mozek vybírá z těch podnětů ty, které jsou nějakým způsobem zajímavé a jsou to ty, které, nebo přirozená zase tendence je vybírat ty podněty, které nějakým způsobem vyčnívají, ať už je to nahoru nebo dolů. A podměty, které se trvávají na konci dané experience. To znamená, že pokud projdete budovou nebo nějakým novým kontextem a odcházíte, tak to, co si budete za několik týdnů, měsíců pamatovat, budou s větší pravděpodobností zážitky, které nějakým způsobem vyčnívaly, ať už nahoru nebo dolů, nebo zážitky, nebo vzpomínky, nebo pocity, které trvaly, když jste z toho prostředí odcházeli. Tohle to má mimochodem báječnou praktickou využitelnost v plánování dovolených. Pokud máte dovolenou, která je jinak průměrná, doporučuji si nakonec naplánovat nějaký highlight, nějakou velmi zajímavou věc. Nabízí se, pokud jste si na začátku na moji provokativní otázku odpověděli, že recepce je víc, že vaše recepce je víc pro budovu, pro procesy budovy, pro zajištění bezpečnosti, než pro poskytnutí zážitků hostů, tak se nabízí otázka, jak tedy tohleto změnit. Ta odpověď, nebo část té odpovědi může znít banálně. Podívejme se na to očima hostů. Když host přichází do budovy, má v hlavě řadu otázek. Za kým jdu, nebo kam jdu, jak se tam dostanu, někdy i za kým. Může se ptát, kde je tady výtah, ptá se, jak se dostanu dovnitř, kde jsou tady toalety. Zní to opravdu banálně, ale divili byste se, kolik budov, nebo řada budov vlastně některé z těchto potřeb poměrně základních nenaplňuje. Dalším způsobem, jak poskytnout hostu lepší zážitek, je odstranit překážky. Určitě znáte papírové formuláře, možná v řadě vašich budov je máte. Já jsem toho ohromný nepřítel. Na mě to, pokud přijmeme tu premisu, že recepce je tady pro hosta a nikoliv pro budovu, tak na mě to vždycky trošku působí, jako kdyby mi v restauraci dali předtím, než mi dají menu, aby mi dali formulář, kde se musím zaregistrovat, abych se k těm informacím dostal. Uvolněte ruce recepčním, nebo uvolněme ruce recepčním. Může se to nezdát, ale vlastně v momentě, kdy přichází host, tak recepční má poměrně hodně věcí, kterým se musí věnovat. Musí přivítat hosta, měla by mu poskytnout informace, být vřelá, měla by informovat nebo hostitele, toho zaměstnance, velmi často i třeba horní recepci. A k tomu je tam řada dalších povinností recepce. A k tomu, aby ta recepční se mohla věnovat hostu a dát mu veškerý kontext a veškeré informace, tak je potřeba, aby měla volné ruce kolem té ostatní operativy. Mimochodem, padlo tady náš produkt Sherry Workplace, my právě ten problém řešíme a tímhletím se zabýváme. Kdyby vás to, já o tom nebudu tady dělat promo, ale kdyby vás to zaujalo, tak v taštičkách, až budete odcházet, budete mít brožurku, případně jsem k dispozici na baru. A konečně a nakonec další nebo významný způsob, jak vylepšit zážitek a zkušenost hosta, je poskytnout něco zajímavého, nečekaného nakonec. Je to právě podle Peak and Rule, je to ten moment, kdy host odchází, poslední interakce s recepcí otiskne větší dojem než všechny předchozí momenty a i obligátní bonbony nebo cokoliv, co má nějakou spojitost s vaší budovou nebo firmou, tak udělá významný rozdíl. Děkuji za pozornost, to je všechno. Vidím, že jsem se vešel do hodin. Fenomenální. A jsem k dispozici na případné otázky. Tak jo, děkujeme Ondřejovi za jeho dochvilnost a jeho přednášku. Děkuji. Mě by zajímalo, jestli jste
přemýšleli, jak to udělat, až lidé budou odsaď odcházet, aby měli teda nějaký ty bonbony nebo něco na konci. Samozřejmě je tady uvítací a loučící tým a jak už jsem zmiňoval, myslím, že taštičky nevidím, že dostanete všichni taštičky. Takže doufám, že se nepletu, že to všechno dopadlo a že tady nevytvářím nějaké očekávání. Když jste zmiňoval tu otázku, kde jsou tady toalety, to bylo v tom, tak my všichni víme, kde jsou tady toalety, ale já když jsem tam šel, tak mě zaujala jedna věc, že se dalo docela těžko rozlišit mezi mužskou a ženskou částí, nevím, jestli jste se toho všimli. A to je součást vlastně i toho řešení. Neposkytujeme cedulky na toalety, samozřejmě to téma, na který narážíte, je velmi zajímavý a to je ta design versus utilita. Jo, já jsem si říkal, že to není schválně, vlastně, že třeba genderově už se to jako sleduje možná se to někde slevá. No. Tak je to nová budova, já jsem poměrně zpátečnický v tomhletom, takže možná, že už jsme na nový úrovni. Každopádně, jestli jsou nějaké otázky na slajdu, tak můžeme třeba 1-2 dát. Pokud ne, tak určitě Ondřej bude k dispozici na baru, že jo, kde jinde, to je jasný. Ano. A my aspoň doženeme tu ztrátu. Tak já děkuju Ondřeji a bude na baru, když tak. Děkuji.